tímto radem teďka budeme počítat. Tady vidíme co? Ohně, ale pozor, tam přiletí kouzelný mrák a ten kouzelný mrák nám některé ohýnky sfoukne. A my musíme sestavit příklad. Tak, Šáry, pojď. Kolik tam ohýnků hořelo? Nahlas. Kolik hořelo ohýnků? 3. Kolik jich sfouklo mrák? Ano, -2. Zůstal nám hořet jenom 1. Šáry, a přečti ten příklad celý na hlas. 3 - 2 rovná se 1. Výborně. Tak, Jirka, zmačkni si další příklad a pozoruj ohýnky, ano. Výborně, hořel 1. Kolik jich sfoukl ten mrak? Žádný, super. Pomůžu. Tak. Výborně. A jako přečti nám ještě ten příklad, jaký je? 1 - 0 rovná se 1. Výborně. A teď půjde Simon. Pozoruj. A přečti příklad. 5 - 1 rovná se 4. Dobře. Jdeme dál. 3 dvouznaky jsou lisí. Lisí, dobře. A tvrdé, krátké. Ne, už to nechej. Bílá pohledová šinku. Bílá bude také dole i bude to není skučení. Ano. Kobylka bude tvrdé, protože to je přibližně ke slovu kobyla. Dobře. Kobylka bude i protože to je přibližně ke slovu lisí. Ano. Na obličení bude odtude i protože to je přibližně ke slovu obyčej.